Pamatuji se, když se v roce 89 otevřely hranice, že jsem jako mladý jinoch téměř vyrazil hned do Francie. Neuměl jsem jediné slovo francouzsky. A první pocit, který jsem měl, když jsem vystoupil v Paříži z metra, že to je skoro můj domov. Cítil jsem se tam strašně příjemně. Tehdy s tím víno ještě nemělo co dělat. Spíše káva v kavárnách a vůbec ta rychlost života, která je tak přirozená tomu našemu prožívání. Co to je? Budeme dnes mluvit o géniu loci. Dá se toto považovat za příznak pozitivního génia loci? Já vám řeknu, ještě než se pokusím sformulovat nějakou smysluplnou odpověď, že je to pojem neobyčejně mnohotvárný, zase jako všechno má svůj historický vývoj, kdysi to bylo nejen jaksi kouzlo místa, ale byl to jakýsi i domácí bůžek v římských časech, ale jak se ten pojem vyvinul dnes, řeknu vám, že jsem se hodně dlouhou dobu pokoušel najít nějakou přesvědčivou definici, nějaký přesvědčivý popis, ale příliš jsem se nedobral konce, protože ono to je opravdu něco těžko uchopitelného, je to zvláštní vztah člověka nebo chcete-li lidského ducha a krajiny. Je to něco, co je živé, co se vyvíjí, ale co podle mého soudu reálně existuje, protože jsem přesvědčen, že vy dodnes máte tu Paříž pod kůží, že dodnes, když si vzpomenete na tu Paříž, prožíváte slastné pocity, protože tam někam patříte, i když samozřejmě doma jsme tady, ale jsou na světě místa, která nás prostě oslovila, která nás nějakým zvláštním způsobem zahrnula do své podstaty. A to si myslím, že zhruba asi tak bych popsal jev, který se nazývá genius loci. Určitě je to pocit pozitivní, je to pocit jakési sounáležitosti, jakési vnitřní harmonie člověka, jeho duše s krajinou, s místem. O čem ten náš dnešní pořad vlastně bude? O tom, že když se převeze lahev dobrého vína z jednoho místa na druhé, že se to víno změní, že už nám tolik nechutná? Já bych byl rád, kdyby se nám podařilo přesvědčit naše posluchače o tom, že víno je součást krajiny, jak jsme tady o tom už víckrát mluvili, a že je prvkem, který spolu vytváří právě to, co jsme nazvali géniem loci. Já bych chtěl se pokusit vyjádřit, že místa, která mě takhle oslovila, místa, se kterými cítím nějakou sounáležitost, spřízněnost, blízkost, ačkoliv jsou to místa rozesetá téměř po celé zeměkouli, že mají něco společného, ale současně, že mají něco, co je hluboce a řekl bych nepřekonatelně odděluje, rozděluje, co způsobuje jejich variantnost, jejich odlišnost, jejich typičnost a individualitu. V hudbě toto opravdu existuje. Myslím, že Mahlerovy symfonie nemohly vzniknout nikde jinde než v Alpách, protože takové extrémní vrcholy a taková extrémní údolí, která se nacházejí v těch obrovských symfoniích, ty rozměry, ty opravdu kilometrové, hodinové rozměry, to může vzniknout jen v krajině, jako je ta alpská. Naproti tomu třeba Smetanova hudba je skutečně tak spojena s tou českou krajinou, s tou mírností, s těmi neextrémními kontrasty, že zase bych řekl, že krajina má na hudbu velký vliv. Na víno asi ještě větší, když tam roste. Určitě si myslím, že tahle ta paralela je na místě, jakkoliv si samozřejmě netroufám soudit, do jaké míry je v tvorbě toho, kterého slavného skladatele ta krajina nebo duch krajiny obsažen, ale nepochybně to tak je, protože samozřejmě věřím tomu, že existuje určitá souvislost mezi jevy a pocity, včetně tedy těch kulturních a uměleckých, že to je nějakým způsobem spojeno s tou podstatou a velmi často právě ta krajina hraje roli nebo považujeme ji za tu podstatu. Respektive začalo se to v hudbě objevovat v okamžiku, kdy padla přísná pravidla formální. U Mozarta a i u Beethovena je to rozpoznatelné těžko. U romantiků mnohem snáze. Tohle těžko mohu posoudit, ale mohu posoudit a troufám si posoudit určitá místa, která jsem vícekrát navštívil a která mě přirostla k srdci, jak se říká. A v mém případě, přestože jsem opravdu sjezdil téměř celý svět vinařský, tak mě obzvlášť oslovila tři místa, já už jsem tady o tom také určitě se zmínil. A sice je to relativně nedaleké Toskánsko, je to Burgundsko ve Francii a je to jižní ostrov Nového Zélandu. Čili jsou to místa, která jsou zdánlivě velice si vzdálená a nepodobná, ale
já bych vás chtěl přesvědčit o tom, že tomu tak není. A chtěl bych vás také přesvědčit o tom, že v charakteru těch výjimek, která se v těch jednotlivých oblastech rodí, se odráží právě to, co jsme nazvali genius locí, přičemž genius locí nechápu jenom relief krajiny, klima, rostlinstvo, fauna, flora, které se tam vyskytuje, lidi, kteří tam žijí, ale je to ještě něco víc, něco, co se prostě obtížně pojmenovává, co se velice obtížně definuje. Tak začněme tím Burgundskem. Nedávno mi bylo nalito burgundské víno, bylo to jakési Premier Cru, čili asi relativně vysoká sorta. Překvapilo mě svou neuvěřitelnou lehkostí. Téměř jsem plul ve vzduchoprázdnu a propadal jsem se, protože jsem se neměl čeho zachytit. Nevím přesně, které víno jste měl, bylo to víno červené, tak to bylo z největší pravděpodobností Pinot Noir. A Pinot Noir je červené víno, které je právě charakterem lehčí, ovocitější, ale pinoty, které se v Burgundsku, zejména v tom jeho srdci Côte-d'Or vyrábějí, které se tam rodí, tak ty jsou opravdu vynikající kvality, že jo, nejslavnější z nich je Romané Conti, což je považováno za pravděpodobně nejdražší víno na této planetě. Takže je ale takové Burgundsko lehké, ale vzdušné? Burgundsko, víte, já to Burgundsko, už jsem tam byl mockrát a určitě tam znova pojedu, budu-li živ a zdrav, Burgundsko je neobyčejně mnohotvárné. Já bych se chtěl omezit právě jenom na to srdce Burgundska, na to Côte d'Or, protože to je srdce vinařského Burgundska, jakkoliv třeba oblast Chablis je taky neobyčejně zajímavá, ale to už bychom se dostávali do jiných krajin a do poněkud odlišných poloh toho genia locí. Tady ta krajinka v srdci Burgundska je mírně zvlněná, mírné kopečky, možná ještě mírnější než tady u nás v Čechách. Je to krajina, která je antropomorfní, to znamená, je tam vidět to tisícileté úsilí lidí na těch polích a políčkách a sadech. Ta lidská ruka je tam znát vlastně na každém kroku. Na každém kroku je tam také znát dlouhá, předlouhá historie téhleté oblasti, která je osídlena od nepaměti lidmi nejrůznějších národů a pronárodů až tedy do té současné doby. Ale současně bych řekl, že tam je taková červenavá půda. Ta půda je také něco, co spolu vytváří toho genia locí a spolu s vínem a s úsilím lidí, kteří tam žijí, to vytváří neobyčejně zajímavou kombinaci. A já si domnívám, že kromě půdy a podnebí, jak už jsem o tom mluvil, že také historie, která tam tudy šla, se podepisuje na kvalitě nebo na výjemu, který máte, na charakteru, ano, na charakteru toho vína. Je obyčejně dobře známo, že někdy v 11. 12. století Burgundsko bylo i duchovním srdcem Evropy, protože ty slavné kláštery, které tam dodnes vlastně existují, vysílaly misie po celé tehdejší Evropě a šířily nejen tedy víru a nejen, bych řekl, poznání, ale šířily také samozřejmě znalost pěstování vína a lásku k vínu, lásku ke krajině. Čili tohle všechno já tam cítím, já tam vnímám, v tom víně to hledám a velmi často to také v tom víně nacházím. Trochu se mi prolíná pojem genius locí a terroir. Jak se liší burgundské terroir od burgundského genia locí? Pane horníku, já myslím, že kdybyste tuhle otázku položil některému opravdu velice renomovanému znalci burgundského vinařství tam přímo na místě, že by měl problém odpovědět. Já samozřejmě ho budu mít o to větší, ale myslím si, že jsou to pojmy, které se, abych použil pojmu logický, že se hodně prolínají. Terroir opravdu je nejen půda, nejen klima, nejen podnebí, nejen ta, která stráň, ale je to samozřejmě také kus té lidské práce, kus té historie, kus toho, čím ta krajina a lidé v té krajině žijící prošli. Já myslím, že snad genius locí je pojem ještě, bych řekl, bohatší o ten rozměr duchovní. Nechci ubírat pojmu terroir, možná, že ho někdo vysvětluje i v tom smyslu duchovním, ale já prostě ten rozdíl drobný vidím právě v tom, že genius locí je pojem, který pro mě znamená i určitý duchovní rozměr, určitou hloubku. Burgundsko, lehké, historií naplněné sluncem a pohodou, Toskánsko. To se přece neliší tak moc. I tam mají historii, i tam mají etruská města. Kde je ten kontrast mezi oběma génií? Tak ten kontrast poznáte ve chvíli, kdy stojíte někde v srdci Chianti na kopcích a díváte se do krajiny, někde, já nevím, kolem Montepulciana.
A nebo když se stoupnete v Bonn na náměstí a díváte se na ty barevné střechy, tak tam to cítíte. Ten rozdíl je jasný, zřetelný, nezaměnitelný. Je to jako když potkáte dva různé lidi. Úplně stejný dojem. Je to jinde a je samozřejmě obtížné to definovat. Mohl bych najít některé znaky, které jsou relativně odlišné, a sice v tom smyslu, že samozřejmě historie toskánska je jakoby bohatší, jo, je starší. Stavby třeba v Píze, že jsou na svou dobu na daleko vyšší technické a stavební úrovni. Že má věž Píze 11. 12. století a to je prostě neuvěřitelná stavba. Že? A takových staveb jsou tam opravdu kvanta. Toskánsko vás neustále překvapuje novými a novými objevy. Já jsem jednou, protože nemám rád hlavní silnice, tak se toulám po takových těch rozbitých kamenitých cestách a přijel jsem do jedné takové vesničky, úplně nezajímavé, zaprášené, kde běhali psíci po vsi. Dal jsem si kafe v hospodě a šel jsem se do kostela, který byl taky takový celkem nezajímavý. A v tom kostele bylo baptisterium kamene z 10. století. Že? Takže takovéhle věci vám přichystává Toskánsko. Navíc Toskánsko je samozřejmě také krajina hodně mnohotvárná. Na jednu stranu jsou to takové ty turistické bomby typu San Gimignano. Na straně druhé pak se dostanete opravdu do srdce Chianti, do těch starých klášterů, například Badia a Colti Buono, nádherný středověký klášter, dnes tedy odsvěcený a v soukromých rukách, ale přesto krásný, s nádherným pocitem určité duchovní hloubky. Ale v Toskánsku mám ještě navíc pocit, že tam jakoby větší důraz tamní obyvatele kladli na estetickou výchovu, na estetiku obecně vůbec, na barevnost, harmonii tvaru. Ne, že by to třeba v Burgundsku mě někdy vadilo, že by to tak nebylo, ale tady mi to připadá jako velmi výrazný rys, velmi výrazný jev. Do jisté míry v protikladu k tomuhle tomu poznání, protože lidé mají tam opravdu neobyčejně vytříbený vkus, každý druhý maluje, jo, a málo kdy se stane, že byste viděl nevkusný plakát nebo nevkusný materiál, který je propagační, nebo nevkusné nálepky na vínech. Prostě to tam opravdu je cítit, ta vytříbenost, řekněme i ušlechtilost jistá v tom estetickém slova smyslu. Jsou i ta vína tedy složitější, rafinovanější? Tak obecně Itálie je trošku divočina. Já jsem se tady jednou zmiňoval o tom, že známý znalec vína, publicista americký Robert Parker, když si napsal o Burgundsku, že ochutnávání burgundských vín je jako chůze v minovém poli a myslel tím, že je nevyrovnaná kvalita, že někde narazíte. Je-li tomu opravdu tak, pak v Toskánsku je ochutnávání vín v těch venkovských menších usedlosti ruská ruleta, doslova bych řekl. Na jednu stranu tam najdete vína, která jsou absolutní skvosty, absolutní světová špička, pilíře světového vinařství. Například už jsem zmiňoval to víno Nobile di Montepulciano. V těch dobrých letech to jsou absolutní bomby, že musím takové slovo použít. Ale narazíte tam na vína, která jsou průměrná a dokonce podprůměrná, jakkoliv se to i v Itálii a v Toskánsku hodně zlepšuje a už málo, anebo méně a méně narazíte na ty vyložené propadáky. Ale v tomhle smyslu si myslím, že Burgundsko je takové, bych řekl, přece jenom vyrovnanější, přece jenom umírněnější. Itálie je prostě Itálie. A Nový Zéland, nový svět, o něm jsme už tady hodně hovořili jako o určitém nebezpečí pro evropskou vinařskou kulturu. My jsme si asi všichni, kdo se dostal do styku s víny Nového světa a nakonec i s těmi novozélandskými, tak jsme zažili určitý proces na jedné straně úplného okouzlení, že něco tak nádherného se v takové dálce u protinožců narodilo. Mám na mysli především ty jejich úžasné Sauvignony, ale i ty Pinoty jsou tam skutečně velice vynikající. Ale čím více jejich vína poznávám, tím více mě tam právě chybí to, co jsem popisoval jak u toskánských vín, tak u burgundských vín, nemluvě samozřejmě třeba o vín z Bordeaux a z jiných francouzských oblastí. A to jest jakási nesnad absence duchovního rozměru, ale přece jenom úplně jiná duchovní a civilizační tradice. Samozřejmě ta Evropa tam je, protože prostě to osídlení je zejména anglofonní, ale na tom Novém Zélandu je to opravdu země, která se naprosto vymyká všem našim představám o krajině, tak jak je máme, protože Nový Zéland, jižní ostrov Nového Zélandu, tam máte velé hory s obrovskými ledovci a sjedete dolů a tam jsou rozkvetlé pomeranče, že? Takže to je něco nepředstavitelného. Navíc je tam velice silný prvek té maorské kultury, maorské civilizace.
A mám pocit, že to tam znát je, ale hlavně po těch letech, co se zabývám novozelandským vinařstvím, najednou, jakoby mi, a zejména u těch Sauvignonů, jakoby mi tam opravdu chyběl jeden z mnoha rozměrů, který u těch evropských, dobrých, kvalitních, klasických evropských vín mám. Tam najednou, jakoby mi tam chyběly ty francouzské kláštery, jakoby mi tam chybělo ta italská tendence k estetičnu, tendence k dokonalosti. Ne, že by ta vína byla špatná, jsou vynikající a vyhrávají světové soutěže. Ve sklípku u mě byste jich pár také našel. Ale začínám si víc a víc uvědomovat ten jiný civilizační a kulturní vývoj a to se samozřejmě projevuje i v tom genius locí. Říkám to trošku nerad, protože Nový Zéland je opravdu moje zaslíbená země a umím si představit, že bych tam žil a třeba i pěstoval víno. Mnohokrát jsme mluvili o tom, že tak jako krajina má vliv na víno, tak i víno má vliv na krajinu. Ostatně tak jako my máme vliv na víno, tak víno na člověka má vliv. Když člověk projíždí krajinou, která je osazena vinicemi, něco ty vinice dodávají krajině. I řekl bych čistě vizuálního hlediska, takový ten rastr řádků vinné révy prostě dodává jakýsi nový rytmus. Genius locí je tedy také nějakým oboustranným fenoménem? Nepochybně. Představuji si a vnímám to tak, že to všechno, čemu říkáme kulturní a civilizační nadstavba, je něco, co je v první řadě v našich hlavách a co je jakousi interakcí, interaktivitou mezi, řekněme, tím géniem locí, abych použil takový obecnější význam, to znamená mezi tou krajinou, mezi kulturou, atmosférou té krajiny, mezi tím, čím ta krajina je zvláštní, čím je typická a čím nás oslovuje. Jako jsme kdysi mluvili o tom, že víno není ten nápoj, co je v té lahvi, ale je to něco mezi myslí člověka a tím nápojem, je to zkrátka ten zážitek, který vzniká právě tou interakcí. Podobně je tomu u toho génia locí a máte pravdu, že když projíždíte krajinou, tak už jenom podle toho, jaké vinice potkáváte, jestli jsou střižené vysoko nebo nízko, protože někde třeba v Portugalsku se vedou vysoké vinice, které jsou 2,5-3 metry vysoké, jinde se vinice vinou při zemi 50-60 cm, někde mají obrovskou hustotu těch keříčků, někde ty keříčky jsou jenom poměrně daleko od sebe. Záleží to samozřejmě na bonitě půdy a na povětrnostních podmínkách a tak dál a tak dál, ale také na určitých kulturních a civilizačních zvyklostech.